Krásný den jsou připraveny zprávy z Uherského Hradiště. Do města se po 6 letech vrátila burza škol. V klubu kultury se tak deváťákům předvedly střední školy z regionu, ale i třeba ze Severní Moravy nebo Hané. Po 6 leté pauze se do Uherského Hradiště vrátila burza středních škol. V klubu kultury zájemcům představilo své stánky 16 škol okresu a dalších téměř 20 zástupců z jiných částí Moravy. Třeba hasičská škola z Hranic na Moravě, veterinární škola z Kroměříže nebo elektrotechnická škola z Rožnova pod Radhoštěm. Organizaci burzy si vzal na starosti úřad práce společně s hospodářskou komorou a městem Uherské Hradiště. Při zahájení akce nechyběl ani krajský radní pro oblast školství Petr Navrátil. Já především vidím smysl těchto akcí ukázat nejenom na školy, ale i následně na to pokračování na pracovní příležitosti a představit firmy v regionu, protože ten cíl, který já v tom vidím, je získat kvalifikovanou odbornou pracovní sílu domácí. Velká část deváťáků už má svou vysněnou školu vytipovanou, nebo váhá mezi několika vybranými institucemi. Právě díky burze je pak možné si udělat lepší představu. Já mám vyhledlou školu v Kroměříži veterinární. Já jsem přemýšlela o gymnáziu Uherské Hradiště a na uměleckou průmyslovou tady v Hradišti. Dobře, do nějakou školu a instalatéra. Letos poprvé jsme přistoupili k tomu v rámci našich prostorových možností, že jsme umožnili, aby školy, které spolupracují s firmami, jak už praxí, případně materiálního zabezpečení, materiální pomoci, se mohli účastnit v jejich stáncích zdejší burzy škol. Takže máme tu asi v rámci těch stánků škol asi 5 firem. Takovým příkladem byla třeba společnost MESIT, která se na burze prezentovala jako poskytovatel technického středoškolského vzdělání i jako významný zaměstnavatel. Právě tady totiž existuje léty prověřené spojení školy s praxí, které mnohým absolventům zajistí uplatnění v dceřiných společnostech holdingu. My se možná trošku odlišujeme, když jsem se tady díval, od těch ostatních škol tím, že jsme podniková škola, to znamená, že jsme přímo škola v praxi, takže nemusíme hledat nějaké umělé propojování teorie s praxí, ale přímo ti naši studenti jsou v praxi v MESITu. MESIT přibírá neustále nové a nové lidi. Je to od vývojových pracovníků, specialistů, inženýrů, softwarářů, strojních konstruktérů, až po programátory NC strojů, technologii, obsluhy CNC strojů, takže celá škála profesí od dělnických až po ty vývojové pracovníky inženýrské. Kdo potřebuje vyřídit nový cestovní pas nebo občanku, měl by si pospíšit. Na konci roku totiž úřady čeká kompletní odstávka provozu. Vydávat se tak budou jen krátkodobé doklady. Novela zákona o občanských průkazech a cestovních dokladech, která nedávno vstoupila v platnost, znamená i úpravu celého informačního systému. V termínu od 28. prosince až do konce roku se tak chystá celorepubliková odstávka. Také lidé v Uherském Hradišti si tak na samém konci roku doklady nevyřídí. Ty pracovní dny 28. až 31. prosince bohužel nebudeme moci občanům vydávat vyhotovené doklady, ani si občané nebudou moct pořídit nebo podat žádost o pořízení osobního dokladu. Pokud někdo nutně bude potřebovat, tak budeme vydávat jenom občanský průkaz bez strojově čitelných údajů, který má platnost jenom jeden měsíc. Občané si musí přinést k tomu vyřízení dvě fotografie a ten občanský průkaz bude v tomto období vydáván bez správního poplatku. V současné chvíli běží velká výměna občanských průkazů, kterým vypršela nebo v nejbližších dnech vyprší platnost. Ze zákona by si lidé měli požádat o nový identifikační průkaz 60 dní před skončením jeho platnosti, což spousta lidí na Uhersko-Hradišku už nestihne. Samotné vyřízení pak trvá 30 dnů. My se právě proto snažíme co nejvíc informovat občany o této odstávce, protože podle naší statistiky víme, že ještě spousta lidí tady na končící platnost občanského průkazu nereagovala, takže bychom chtěli požádat občany, aby si zkontrolovali svoje doklady a případně neváhali a v co nejkratší době se dostavili k vyřízení nového občanského průkazu. Úředníky správních agent najdou lidé v budově Hradišťanky. I tady je přitom možné objednat se na konkrétní termín přes rezervační systém, který je dostupný na webových stránkách města. Město Uherské Hradiště plánuje v příštím roce změnu webových stránek a do jejich budoucí podoby má co mluvit především veřejnost.
Podoba webových stránek města Uherské Hradiště se bude v roce 2016 kompletně měnit. Lidé si často stěžovali na složitost a nepřehlednost aktuálního stavu městského webu. Dostat se k informacím o poplatcích nebo třeba na elektronickou úřední desku stojí zájemce chvilku hledání. A právě to by se mělo v novém roce změnit. Hlavní slovo by přitom měli mít občané. Listopad až únor bude probíhat mezi občany anketa, bude se zjišťovat, co by od toho nového webu čekali a jaké informace by chtěli mít i hned na úvodní stránce, aby vlastně působení nebo hledání na webových stránkách bylo pro něco nejjednodušší. Analýza a výroba nových stránek by měly město stát asi 400 tisíc korun. Nové stránky by se navíc měly graficky propojit i s novým znakem a logem města, které radnice zadala před několika týdny. Jsme rádi, že se nám podařilo propojit vlastně logo manuál, který bude nově firma vytvářet, i s tvorbou šablony pro nové webové stránky, takže by to mělo jít ruku v ruce a firma, která bude vybrána pro tvorbu logo manuálu, nám vytvoří i šablonu webových stránek. Webové stránky, které radnice chápe jako další krok ke zjednodušení vztahu občanů a úřadu, by chtělo město spustit už v červnu příštího roku. Slovácký komorní orchestr vzal v uherskohradišťském kině děti i dospělé do světa večerníčků. Ve výběru dlouhé řady pohádek si každý našel tu svoji nejoblíbenější. Poprvé zazněla znělka typická pro večerníček před 50 lety. Tehdy se ještě vysílal obraz v televizi černobíle a pohádek těch bylo pomálu. V Uherském Hradišti si slovácký komorní orchestr a hudební uskupení Umíme hrát připravili koncertní řadu pro ty nejmenší s názvem Umíme si hrát. Je to taková koncepce, která vlastně spojuje hudbu, plátno, nějakou hereckou akci, tak doufáme, že to právě pro děti bude takové pestré a zajímavé. A vlastně se nám to tak sešlo, že jsme chtěli udělat nějakou pohádkovou tematiku a letos vychází zrovna 50. výročí večerníčku, takže nám to přišlo jako úplně, že se to nabízí, abychom se vlastně s kinem spojili a udělali takovýto pořad pro děti. Ty dorazili i se svými rodiči v hojném počtu a na odpoledne z večerníčky se těšili. První zastávkou kouzelné pohádkové cesty byla chaloupka z mechu a kapradí a v ní Křemílek a Vochomůrka. Nechyběly ani Mach a Šebestová, Malá čarodějnice nebo Krakonoš. Scénář jsem dělala já celý, i tu dramaturgii jsme dělali s manželem a tím večerem jakoby nás provedou dvě postavy, Anna Pospíchalová se svojí dcerou Emilkou. Ta si užívala zejména roli makové panenky, která si zatančila mezi rozkvetlými máky. Jaký je tvůj nejoblíbenější večerníček? Víla a Málka. Křemílek a Vochomůrka. Vílu a Málku. Vílu a Málku. Taky. A maková panenka se vám nelíbí? Makovou panenku. Z dnešního magazínu je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne.